Gymnázium a střední odborná škola v Nové Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál K90 se věnuje rovnoměrně zrychlenému pohybu a úlohám. Zadání úlohy zní takto. Renault Megan 3 dosáhne sklidu rychlosti 90 km za h za 20 sekund. Předpokládáme, že se pohybuje rovnoměrně zrychleným přímočarým pohybem. Jak velké je zrychlení vozu? A jak si takové zrychlení můžeme představit v reálné situaci? Nejprve analyzujme text. Víme, že vůz se rozjíždí z klidu, tedy rychlost je 0 km v hodině. Dosáhnout má vůz rychlosti 90 km v hodině. To vše musí zvládnout za 20 sekund. Ptáme se na zrychlení, které Renault bude mít. A také chceme toto zrychlení srovnat s určitou hodnotou, která je nám známa. Jaké veličiny a hodnoty nám zadání předkládá? Víme, že počáteční rychlost vozu byla 0 m za sekundu nebo také 0 km za hodinu. Konečná rychlost byla 90 km za hodinu. Časový úsek, po který se vůz pohybuje, je 20 sekund. Vycházíme z informace, že pohyb je rovnoměrně zrychlený. To tedy znamená, že zrychlení je po celou dobu konstantní. A právě zrychlení vozu je otázkou a máme ho vypočítat. Toto zrychlení máme také srovnat s něčím, co je nám blízké. Než začneme úlohu řešit, je nutné si udělat pořádek v jednotkách. Vidíme, že sekundy a kilometry za hodinu sobě rozhodně neodpovídají. Proto si kilometry za hodinu převedeme na metry za sekundu, což provedeme tak, že hodnotu 90 vydělíme koeficientem 3,6. Získáváme tak rychlost 25 metrů za sekundu. Také si můžeme odpovědět na otázku, jak srovnat výsledné zrychlení s něčím, co je nám blízké. Toto srovnání provedeme pomocí tíhové konstanty G, která je rovna hodnotě 9,81 metrů za sekundu na druhou. Jedná se o zrychlení, které pocítíme, pokud budeme padat volným pádem v našem tíhovém poli. Zde máme jednoduché zakreslení situace. Na počátku má vůz rychlost V s indexem P, na konci V s indexem K a po celou dobu se pohybuje rovnoměrně zrychleným pohybem, proto je zrychlení konstantní. Jaké fyzikální vztahy jsou spojeny s řešením této úlohy? Nejprve rychlost rovnoměrně zrychleného pohybu. VK rychlost na konci je rovna součtu VP, rychlosti na počátku, a součinu A krát delta T, kde A je zrychlení v pohybu a delta T je časový úsek, po který zrychlení nastávalo. Rychlost na konci pohybu známe. Rychlost na počátku je také známá, Zrychlení vozu máme vypočítat a víme, že je po celou dobu pohybu konstantní. A poslední informace je ta, že pohyb od začátku do konce trvá 20 sekund, tedy taky známá hodnota. Máme rovnici o jediné neznámé. Vyjádřeme si nyní neznámou. Nejprve musíme převést výraz VP na levou stranu rovnice, což provedeme odečtením. Tak osamostatníme součin A krát delta T. Vidíte tedy, že se nám na levé straně rovnice objevilo znamenko minus, protože jsme VP odčetli z pravé strany rovnice. Nyní chceme osamostatnit výraz A, což provedeme tak, že vydělejme výrazem delta t. Ten se následně objeví ve jmenovateli, zatímco rozdíl vk minus vp se objevuje v čitateli. Nyní již dosadíme za počáteční rychlost 0 m za sekundu, za rychlost na konci 25 m za sekundu a za čas 20 sekund. Řešením je následně hodnota 1,25 m za sekundu na druhou. Pokud srovnáme naši hodnotu zrychlení se zrychlením tíhovým, které známe, protože pokud budeme padat volným pádem v tíhovém poli, tak máme představu, kolik je zhruba 9,81 m za sekundu na druhou. A tak si tedy dosadíme do koeficientu podíl naší hodnoty a hodnoty nám známe. A vidíme, že zrychlení, které má vůz, je pouze 13% zrychlení, které zažíváme v tíhovém poli. A máme zde již odpověď. Megan se pohybuje se zrychlením 1,25 m za sekundu na druhou, což je asi 13% zrychlení v tíhovém poli země. Ještě nám chybí vytvořit graf závislosti rychlosti rovnoměrně zrychleného pohybu na čase. Abychom tento graf mohli vytvořit, potřebujeme minimálně dva body, které v grafu propojíme. Pro přesnost měření jsme vytvořili tabulku, ve které máme čtyři body. Vypočetli jsme si, jakou rychlost bude mít vůz v čase 0 sekund, 5 sekund, 10 sekund a 20 sekund čase 0 sekund je rychlost vozu 0 metrů za sekundu. To říká zadání, protože se vůz rozjížděl z klidu. Proto první bod je v počátku soustavy souřadnic. Označíme si polopřímkou 5 sekund a pomocí vzorce Rychlost na konci je rovna rychlost na počátku plus a krát delta T, zjistíme, že rychlost v pěti sekundách je 6,25 metrů za sekundu a získáváme tak druhý bod. Již nyní bychom dokázali vytvořit graf závislosti rychlosti na čase, ale pokračujeme dalšími body. V čase 10 sekund je rychlost 12,5 metrů za sekundu. Získáváme třetí bod. A poslední bod, který si označíme, je vstažen k 20 sekundám, kdy v tomto čase máme rychlost vozu 25 metrů za sekundu. A právě vidíte... Vytvoření čtvrtého bodu. A závěrečný pohled na sestrojený graf, který vidíte na obrazovce. Zhrání druhé úlohy je takové. Renomegan se pohyboval rychlostí 10 metrů za sekundu. Předpokládáme, že pohyb byl rovnoměrně zrychlený a po přímce. Zrychlení vozu je 3 metry za sekundu na druhou. Jak velkou rychlost bude mít vůz po pěti sekundách své jízdy? Analyzujme text. Počáteční rychlost vozu byla 10 metrů za sekundu. Zrychlení je 3 metry za sekundu na druhou. Vůz se pohyboval 5 sekund a máme zjistit, jak velkou rychlost po pěti sekundách vůz měl. Vypišme si veličiny a jejich hodnoty z zadání. Počáteční rychlost vozu V s indexem P 10 m za sekundu. Víme, že po celou dobu pohybu je zrychlení konstantní, jde o rovnoměrně zrychlený pohyb, kdy zrychlení je hodnota 3 m za sekundu na druhou. Vůz se pohyboval 5 sekund, delta t je tedy také známá hodnota. A máme zjistit, jak velkou rychlost měl vůz na konci pohybu, proto V s indexem K. Podívejme se na schematické zakreslení situace. Rychlost na konci pohybu máme vypočítat. Rychlost na počátku pohybu známe ze zadání stejně jako známe zrychlení vozu a také dobu pohybu delta t. Získáváme rovnici o jediné neznámé. Do rovnice dosadíme VP počáteční rychlost 10 m za sekundu, zrychlení 3 m za sekundu na druhou a časový úsek 5 sekund získáváme tak hodnotu 25 metrů za sekundu, což je rychlost na konci páté sekundy. Můžeme konstatovat, že Megan po pěti sekundách jízdy získává rychlost 25 metrů za sekundu. Už nám zbývá pouze sestrojit graf závislosti rychlosti na čase, v čase 0 sekund měl vůz, který sledujeme již rychlost 10 metrů za sekundu. Proto první bod označujeme přímo do osy Y. Následně v první sekundě získal vůz rychlost 13 metrů za sekundu. Na spojnici těchto polopřímek získáváme druhý bod. Již nyní bychom dva body mohli propojit a získáme tak graf. Přesto se snažíme, vzhledem k přesnosti tohoto grafu, připojit i další body. Například ve třetí sekundě jsme schopni vypočítat, že rychlost vozu byla 19 metrů za sekundu. Tomu použijeme vztah, rychlost na konci se rovná rychlost na začátku plus a krát delta t. Můžeme si zvolit další bod, například 5. sekundu, kdy jsme vypočetli v této úloze, že rychlost bude 25 metrů za sekundu. Tyto body následně spojíme do jediného grafu. Na obrazovce je vidět výsledný graf po propojení všech bodů.